Zdáru a všechny vás zdravím tady dneska v Pechovce a tady z Chábra. Jak jinak, jo. Čekáme na další toho a jdeme na hokej, jdeme do garáže. Takže se tu mějte, uživujte a mějte se, čau. 4, 3, 2, 1, šťastný nový rok! Řekl pravdu, já to udělám, že... Fajn! No to ne tohle! Co si děláte v prdě? Jo. Takové věci si pamatuješ. Ale pak je skoro, co bys nám řekli. Nevíš, neskazíš! Do piči, ráno.